prostě v Australii, Austrálie je jasný favorit. A rozhodčí už odstartovali bitvu. Vypadá to, že... A to je hodně velká skor. Vlastně, že by Australii se nechtí vzdát. Austrálie na zemi. Tak to je. Druhý Australán. A třetí tamhle. Čtvrtý. A Bělorusové vítězí. Tak tohle není možné. Australi jsou zaskočeni, teda. Já čekám! Vypadá to, že... A jak to vypadá? Nevypadá to spolupnivně na tím. A jeden Australan je na zemi už. Druhej! Třetí! Třetí je na zemi! Zraněnej! Australan zraněnej! Je to 4 proti 2. A Bělorusko vyhrálo 2-0 překvapivě. A taky se opět přihlásíme. Čau.